Pícha předchází pán. Byl jeden císař pán, který měl hezkou dcerku, ale že zlobila, byl by jí vyvdal rád. Jenže to stvoření bylo moc vyběračné, slečinka nedbala, co by si císař přál. A naše pohádka, která za moment začne, je o těch námluvách a jak to bylo dál. Do jiný mi k nám zabloudil, hleda strašidlo. Počkej si, člověče. To tak už tvat koní, vždyť už stejně sotva plete nohama. Kde jsi tak dlouho? Vyhlížím tě už třetí den. Milý princi, místo koukání pánu bohu do oken, jste měl vyspravit dravou střechu. Pověz mi honem, jak jsi pořídil. Posykat na úhoru trávu. Jak jsi dopadl u princezny? Případně naštípat louče. Udělal jsem všechno, co jsi mi uložil. Troufnivé krovy jsem vyměnil, dříví nanosil, 3 kupy trávy nasušil. Tak mi konečně pověz, jak dopadly námluvy. Radši se ani neptejte. Co řekla princezna mé vzácné modré růži? Ne, prvně zajásala. Podejď mi. Pak si začala projíždět ze všech stran. A potom? A potom? Povídá, z čeho je udělaná. Jak to, z čeho je udělaná? Jestli z brokátu, z hedvábu, nebo z papíru. To pak ona nepoznala, že je to opravdový květ? Taky jsem se divil. Proč si neřekl, že je to nejzácnější růže pod sluncem? Neptala se. Růže, která rozkvete jen jednou za dlouhý čas? Dvořané kolem ní brebentili, že nebylo vlastního slova slyšet. Ty jsi jí nepověděl, že vůně té růže těší bolesti a hojí neduhy? Nepustil mě ke slovu. Růži si podávali z ruky do ruky, obraceli ze strany na stranu, otrhali plátky a nakonec si vyhodili oknem. A co ty? Nevyhodili dveřmi. Já tu čekám jako na trní, vyhlížím tě jako boží smilování. V duchu si maluju šťastné námluvy. A já zatím dopad. Hamba povídat. Donáte, pověz mi upřímně. Co pak by se princezně mohla líbit papírová růže víc než opravdová? Je to rozmazlená panenka. Svéhlavá, pyšná. Ale krásná, jako žádná. Jediná dcera bohatého a mocného císaře. A kdo jste vy? Princ z poctivého rodu. Vrsné větší než selský dvůr. Jediný sluha, hofmistra pod koní, moje maličkost. Koníka máme spolu dohromady a v komoře poslední 2 klobásy. A co můj erb? Co mé jméno? Princi, dneska si poctivost cením jen míň než krejce. Důležité je to, co se o vás povídá, a ne to, co jste doopravdy. Tak co si mám podle tebe, Donáte, počít? Pustil bych pyšnou princezu z hlavy, ohlédl bych se po jiné. Jenže mě padla do oka zrovna ona. To je ovšem těžké pořízení. Vypravím se za ní sám. S pánem bohem, šťastnou cestu. Ty jsi na mě jako na cizího. Donáte, jsi má jediná naděje. Vyprav se za ní ještě jednou. Ani za zlaté prasátko. Zlaté prasátko? Já už dávno nevím, jak vypadá obyčejné. A jsme doma. Já se, princ, nemůžu na námluvu vypravit s prázdnýma rukama. Co kdybych jí poslal Slavíka? Našiho zpěváčka, jedinou radost, co nám zbyla. Až uslyší jeho zpěv, změkne její srdce jako máslo a řekne, že si mě vezme. A co když ne, co potom se Slavíkem? Víš co, Donáte, půjdu tentokrát s tebou. Dám ho do klece a budu ho opatrovat jako oko v hlavě. No, budu opatrovat Slavíka a přitom si okouknu princeznu zblízka. A to pak můžete jít sám a mě nechat doma. Donáte, sám bych si netroufl. Ty pojedeš jako můj vyslanec a námluvčí. Já s tebou půjdu jako pobočník, pánoš a sluha. Budu opatrovat Slavíka a přitom si okouknu princeznu zblízka. Donáte, prosím. Dobrá, a ti považu. Ale když nepořídíme, ani tentokrát bude s námluvama konec. Co jsi hned jako sršeň? Až se můj Slavík dá do zpěvu, princezna mě rovnou padne kolem krku. Chceš se vsadit? O co my dva se můžeme sádit?
Leda támhle osojčí pírko, nebo támhle ohrstky sedí pláňa. Zarmouce, že princezna odmítla žádost o její ruku. Přesto však posílá vzácný dar jako znamení oddanosti. Vzácný dar? No to jsem celý pryč. Jsem zvědavá, co to zase bude. Já taky, my dámy jsme od přírody zvědavé. Vy buďte ticha a chovejte se jako dvorní dáma. Povídám, rytíři, nač se můžeme těšit? Můj panoš vám hned ukážu. Pane Rado, pomozte mu s rozbalováním. Díky, obejdu se bez pomoci. Tak si pospěš, panošíku. Vypadá to, abych řekla, jako... A to já si myslím pravý opak. Co kdyby zkusila hádat, princezno? Vypadá to na klec, ale co je uvnitř? Papoušek, co umí mluvit lidskou řečí? Kde pak? Tak čičinka, co dovede chodit po provazi jako akrobat? Samá voda. A mně se už nechce hádat. Buď mi dárek ukáž, anebo upaluj, odkud jsi přišel. Na mou věru, klec! Princezna je geniální. Jenže čičinka v ní není. Já vidím je malého ptáčka. Nevypadá to moc slyšeně. Tak se cení podle písně, a ne podle peří. Tak ať spustí. To jsem zvědavá, jakou nám zahraje. Jeho píseň zaplaší zárnutek. Zárnutek? Co je to? Vy to nevíte. Konec povídání. Začíná koncert.
Co mi to připomíná? Apartní pěvecké číslo. Vhání mi slzy do očí. Super, be charmant, co prosím? To je francouzsky, pane tajný rado. Co si takového? Jsme Desis nebo Škoci, co řeknou poslouchali. Byli jsme tenkrát mladí. A ten úchvatný přednes. Vždyť to povídám, super, be charmant. Božínku, to už je lepší. Za chvilku jsem zpátky. Císař je zřejmě dojatý. Staří páni bývají sentimentální. Princezno? Ale vždyť to je obyčejný pták. Hlaví. Já myslela, že je to hračka ze zlata a drahokamů, co má umět hrací strojek. A on je to zatím docela obyčejný pták. Jak můžete říct obyčejný, každý zpěvavý pták je zázrak a ze všech nejlepších je slavý. Nech si své řeči, nejsem zvědavá na hloupé rozumování. Tak tohle měl být zácný dar od tvého prince, já nemám slov. Poslat císařově dceři pracho obyčejného opeřence, to je přímo skandální provokace. Klid se mi s tím z očí, ale já už chápu, proč mi ho tvůj princ poslal. Protože je stejně obyčejný, všední a nezajímavý, jako jeho slavík. Co od mě vlastně čekal? Že snad vyslyšíte jeho prosbu. To je k smíchu. Neuvěřitelná troufalost, anebo hloupost venkovského burana. Řekni svému princi, že bych si vzala radši vandráka, než aby podala ruku jemu. Princezno, je to vaše poslední slovo? Kolikrát ho mám opakovat? Seber klec a vrať se k princi mezi jeho opeřené zázraky. A víckrát u vás dva nechci vidět. Předpovídal. Tam je pane vytřela zrak. Je to rozmazlená hrdobíška. Ale krásná. Není to nevěsta pro vás. Čím dřív jí pustíte z hlavy, tím líp. Když ona se mi přes všechno pořád líbí. Za to mě a jim co by se za nehet vešlo. Jak jsem si ji namlouval já a ne ty. Už vás to snad přešlo. Naopak. Pro pána. Princi, vzpamatujte se. Kdyby nebyla tak svéhlava, tak pyšná, tak rozmazlená. To je samé kdyby. Povídám, puste jí z hlavy. Jenže ona mi vězí až hluboko v srdce. Řekli jsme si, že když pohoříte i se Slavíkem, bude konec vašemu namlouvání. To se říkal, Donáte, ty. Já nic nesliboval. Co ještě chcete dělat? Pokusím se o ní jinak. Vzpomeňte si, jak vás ustila, jste pro ní. Obyčejný, všední, nezajímavý buran, že prý by si radši vzala vandráka. Bude ho mít. Co máte za lubem? Půjdu na císařský dvůr do služby, jako chudák. A co tam budete dělat? To vymyslíme, Donáte, spolu. Když dáme rozum do hrsti, byl by v tom jas, aby jsme něco nevymysleli. Už to mám! Já věděl, že je na tebe spolehnutí. Po vašem nebožtíku, otci Zuzlav v komůrce taková podivná věc. Kotlík! Co já s kotlíkem?
čemu mě bude? Když on to není tak obyčejný kotlík, když ho dáte na oheň, prozradí vám, co se kde peče, pudí, vaří nebo smaží. A když ho převrátíte dnem z hůb, spustí takovou písničku, že vám to nedá a musíte se dát do tance. No tak ten kotlík si princi vezmete s sebou. Děkuji ti, Donáte. Přines mi ho. A když k němu ještě, přidáš ještě křížek na čelo, snad tentokrát budu mít štěstí. Co pak máte na srdci, pane tajný rado? Paní vrchní hofmistrová, mám takový dojem, že na císařském dvoře není všechno v pořádku. Ale nepovídejte. Tak povídejte. Zdá se mi, že naše princezna zlobí o malinko víc než jindy. Ale jděte. Kam byste chodil? Podle mého názoru je princezna roztomilá, chytrá, přítulná. Jenže najednou vystrčí drápy a ťav ho. Když ji to císař dovolí? To je paní vrchní hofmistrová těžká věc. Jeho veličenstvo je chvilku takové a hned zasmakové. Ráno na princeznu křikne a jen se otočí, je na ní zase jako milioš. No to já znám. Chvilku je sladký jako cukrátko. Za chvilku má mrak na čele a prásk. Jak hrom z jasného nebe. Co s tím budeme dělat? Já nevím vy, ale já nic. Císař by rád princeznu vyvdal, jenže ona ne a ne si vyprát. Ale co je mě do toho? Já si hledím svého a nemím hasit, co mě nepálí. Vám se to lehko řekne, jenže já tu musím koukat, co se kde šustne. Tady je co chvíli ve vzduchu bouřka. Já nevím, kam dřív skočit a kde mi hlava stojí. Král táhne hod, princezna čehí a na dvoře si každý dělá, co ho napadne. A to zas ne! Na dvoře mi nesahejte, to je můj rezort. Dvůr je takový, jaký jsou členové císařské rodiny. Mezi nimi to pravda chvílemi jde šejdrem. Ale to je tak normální, ne? Já nejsem ani princeznina chůva, ani králufrada. Já jsem paní vrchní hofmistrová. Tak jsem ti to dala. No já neodmělám. No. Každému hrají chvilku. Tohle máš u mě schované, babo princ Metálová. A na schváli, jako by ta rotičná byla malá holčička. To je pořád řeči jako máku, výčitky, vyhrožování, zhánění ženicha. Jako by ta dotyčná byla stará pana, co zůstala na ocet. Když si dospělá osoba, stejně nakonec musí dát, tak proč dělá drahoty? Jaké pak drahoty? Jeden ženich je prihubený jako bydlo, druhý tlustý jako soudek, jeden má lebku jako koleno. Jeden je vlasatý jako opice, jeden si šlape na jazyk a druhý koktá. Ty bys si z některého z nich vybral, kdybys byl na mém místě? No já tedy... Ruku na srdce, kterého bys si vybral? Prince Radovana. Ani nevím, jak vypadá. Protože jsi ho nechtěla vidět. A jaké ti poslal dary? Jaké dary? Zácnou růži a slavíka. Že při jeho zpěvu srdce usedalo. Kytku a prach obyčejného ptáka, protože je nejspíš stejně obyčejný a nanicovatý jako jeho dary. Jaký pán, takový krám. Jenže já jsem dcera mocného, bohatého, slavného císaře v nejkrásnějším paláci na světě. Jen abys to nezakřikla, ona to už není tak velká sláva jako kdysi, leda co schátrá. A já jsem dost zlatý na to, abych měl oči, kde se co děje. Zmáhají mě starosti a potřeboval bych zastání šikovného a mladého ženicha. A zdálo se mi, že zrovna princ Radován. A juch, si ho nevezmu, když mi ho pořád vnucuješ. Jen abys jednou nelitovala. Když jsem byla malá, tak si mi sliboval, že si můžu vybírat, jak se mi zachce. Jen abys nakonec nepřebrala, víš, co se říká. Paní, jdu na vám jdu oznámit. Koukněte se na předka.
tam šla princezna. Musíte být bez starosti. Poslal jsem za ní dvorní dámu. Veličenstvo, spěchám ohlásit. Pak se děje. Do paláce přišel. Podezřelý host. Proč podezřelý? A neskákejte mi do řeči. Ukoptěný. Snad poněkud umazaný. Kabáce má záplata. Proč pak přišel? To prý poví jedině vám. Já bych ho hnala. Řekněte mu, ať jde dovnitř. Ale napřed se musí převlíct. Snad by stačilo, kdyby se trochu umyl. Pojďte, chasníku. Pošlete ho za mnou. Madam, vy se ustavičně lepíte na paty. Ještě řekněte, že vás špehuju. Na to se tu přece vy. Udržte boty, ty nezlobo. Ale zapomeňte poslužit jeho veličenství. Já se vám podle rozkazu klaním. Veličenstvo. Co jsi zač? Vandrovník. Co pak mi neseš? V jedné kapse kůrku, druhé díru. Nevelké nadělení. A co pak bys chtěl? Nějakou práci. Že bys se zdal u mě do služby? Od bych o to stál, veličenstvo. V jakém řemesle se vyznáš? Vedl bych trochu tesařiny a řezbování. Na to mám zkušeného majstra. Taky škodně umím spravit. Prťáky mám dokonce dva. Cekám obstojně srpem i kosou. To padyšů má zahradní víc než dost. A co takhle starat se o prasátka? V tom se nevyznám. Lepšíka jsem viděl, jen na obrázku. No, vidíš. A já bych zrovna potřeboval někoho, kdo dá do pořádku chlívky. Stádo vepřů se moc rozmnožilo a tlačí se pomalu až do nádvoří. A já pořád, co to tu zavání? No právě, hnu nikdo nekydal, ani nepamatuju. Byla tady tam pokotníky, lidé ho roznášejí kolem dokola. Tak co? Já to tedy zkusím. Komůrku budeš mít hned vedle prvního kotce. Jestli si s tím potíš, neproděláš. Nemůžu přece dopustit, aby si mi po paláci prostahoval vepřín. Pane, až vás pozvu na vizitu, budou vepříci jako panenky. A kolem plívku pokvětou pivoňky. Císař si myslí své, ale proč chlapce strašit? Jen za ním zavolá, pán Bůh tě opatruj. A pak jdou každý sám, dva podaření braši. Císař pán panovat, pasáček kydal hnůj. Vrhá se s vidlema na ty páchnoucí kopce, jak by před ním stál 12hlavý drak. Držte si čepice, teď pojedeme z kopce, a kdo se skutálí, dopadne všelijak. Opřete se o mé rámě, povedu vás. Ne, nikam se nejde.
Já nechápu, co vás přivábilo. Téhle nechutné, přímo odporné končiny, dokonce už po druhé. Můžete mi laskavě vysvětlit, madam. Račte zavřít zobák, otevřít stěný nos a nebudete potřebovat žádné vysvětlení. Co prosím? Já nevěřím svým uším. Milost paní, teď není řeč o uších, ale o nosu. No jo, jenže já nechápu. Milost paní, umíte zavětřit? Jak prosím? Takhle, jako lovecký pes. Co pak jsem ohář? Spíš Bernardín. Já osobně necítím nic, co bych mohla popsat slušnými slovy. A vy, slečno? Jasmín, růže. Jaké pak růže, vy huso? Necítíte pečenou husičku? No, ovšem. Ale odkud se tu vzala taková delikátní vůně? Odtamtud. Od prasečáku. Promiňte mi to slovo. Husí pečínka, to přesahuje mé chápání. Záhada nad záhady, mám pocit, jako bych se sklánila rovnou nad pekáčem. Taky se vám zbíhají sliny? Neuvěřitelné, tady snad někdo čaruje. Ale kdo? Možná, že pasáček vepřů. Podívám se, co tam tropí. Věř před mou mrtvolu. Dokážete si představit ten skandál, kdyby vás někdo zahlédl u prasečí chlívku? Tak za ním jděte vy. Já, paní vrchní hofmistrová, za pasáčkem vepřů. To milosti nemyslíte vážně. Tak ať tam tedy jde slečna Matilda. Do toho svinstva, do hnoje a páchnoucích loží, atlasových střevíčkách a brokátové krinolíně. Střevíčky si můžete zout a sukni vykasat až nad kolena. Princezno, já jsem dvorní dáma a ne děvečka z chléva. Slečno Matildo, o rozkazech princezny se nediskutuje. A ten děsný zápach. Zakryjte si nos. A především si pospěšte, než nás zahledne tajný rada. Pasáčku, hej, ty slyšíš? To jako já. Je tu snad ještě někdo jiný? Co pak máte na srdci? Mám se tě zeptat, co tu kutíš? Hřeju na to hněm svůj kotlík. A co pak v něm schováváš? Husičku, jen se přiznej, ale dneska si na ní nepochutnáš. Jeden kus bude chtít princezna, druhý paní hofmistrová a na zbytku si pochutnám já. Přeju dobré chutnání předem. Račte si posloužit. Ale tady nic není, je dočista prázdný, tak odkud se tu vzala taková vůně? Je to neobyčejný kotlík, když nad ním podržíte prst a pomyslíte na kteroukoliv kuchyni v paláci nebo ve městě, ucítíte, co se kde péče, vaří, smaží nebo udí. Kde pak se peče tahle husička? Tu strojí kuchtík potají pro pana tajného radu. To je ale mosom a nánutí samou zeleninu. Teď si přivoňte, na čem si pochutnává císařův komorník. Je-li to jehňátko s majoránkou. A co strážní na vartě? Čichejte si do syta. Je-li to, až se mi zbíhají sliny. Stačí vám to? Tak zbohem. Počkej. A co? Až princezně všechno povím, nebude mi věřit. Co pak se nepřesvědčila na vlastní nos? Řekne, že jsi chce přesvědčit na vlastní oči. Může se přijít podívat. Nemůže, princezna nesmí mezi chlívky. Já jí ten tvůj kotlík vezmu ukázat. Tak to ne, slečno. Jestli bude zvědavá, ať přijde za mnou. Ty trdlo, co pak princezna se může takhle ponížit? Já ti poroučím, abys mi ten kotlík dal. Vy mě nemáte co poroučet. Já jsem dvorní dáma. A já dvorní pasáček vepřů. Mě může poroučet jen císař. No počkej, to bude tanec. Bude, ale jiný, než si myslíte vy, slečno. Thank you.
bez okolků, dámy i pasáčka. To už je prostě fakt. Jak je to nádherné zatancovat si polku. Jen ražte pozor dát, kdo přitom dává tak. Milí a vážení, už to nelze dál tajit, že se u vepřínů tancuje o 106. Přejeme tanečníkům, jen ať si užívají, když císař zavolá dost a zatne ruce v pěst, jak říčka mezi břůh. Ach, to by císaři náramně bylo mno. Jenomže prozatím tatíček volá čehý, zatímco dcerunka si klidně táhne ho. On velí kupředu, ona však couvá zpátky, až mocná škuděra má čelo plné kvůl. Milí a vážení, vraťme se do pohádky, aby nás zavedla zpět na císařský dvůr. On tu není. Milosti kroků. Vždyť se udusíme. Vraťte se podívat, v jakém jsou se naše atlasové střevíčky. Chci ho vidět. Chci s ním mluvit. Najděte ho. V téhle poušti. To je nad mé síly. Milostivá tamhle. Zatracený slídil. Musíme odtud zmizet. Princezno, raďte ho nepřednout. Ani mě nenapadne. Já musím mluvit s pasáčkem vepřů. Jsi jeho kotlík. Vy se s ním přece nesmíte setkat. Tak mi jeho kotlík přinesete vy. Jaký pak kotlík? Kdo by se to bylo za krám? Madam, ještě řekněte, že jsem si to vymyslela. Milost, uvažujte rozumně. Pak by si obyčejný pasáček vepřů mohl stroj takový důmyslný nástroj. Kdo víc vám nabulíkoval, slečno? Já se můžu zanoušovat. Pověsila manus hejla. Já mám ve svém mladém věku dobrý sluch i čich i zrak, a ne jako někdo. Co je tohle za nemístné narážky, slečno? Dámy, nehádejte se. Já vám poroučím najít mi toho mladíka s kotlíkem. Mně z toho jde hlava kolem. Tamhle mi svítí tajný rada, tuhle mi princezna spacíruje mezi krývkama, začíná Matilda, co chvíli padá domdlo. Pro pána, co mám dělat? Přivést mi pasáčka vepřů. A kde ho mám hledat? Zrovna jde tamhle. Hej, chlapče, mládenče, slyšíš? Pasáčku, pojď sem. Princezna, ani slovo. Jsou jisté hranice, které není dovoleno překročit. Vy se s tím, hoche, vůbec nesmíte dát do řeči. Já vám ona to spovolila. Kvůli vám se trmácím v hnoji, ničím si garderobu a přemáhám nevolnost. Ale abyste se mi tu dávala do řeči, pasáčkem vepřů, to pardon, milosti, ale to vám opravdu nedovolím. Já si chci jen přivonět k jeho kotlíku. Pasáčku! S největším sebezapřením ti musím tlumočit. Nemusíte, milost paní. Já princeznu slyšel. A snad se s ní dohodnu sám. Co pak byste ráda, milosti? Přivonět si, co se dnes chystá u nás k obědu. Učichněte si. Srnčí na smetaně. A co si nechal připravit můj pán tatínek? Račte. Nadívané holoubátko. A pak dělá drahý, že nebude polévku. Prosím pěkně, směla bych si čichnout, co dnes mají mé dvorní dámy k přesní dávce? Topinky s česnekem. Jako dragouni. Škoda, že nejsem s nimi. To je ale krásná hračka. Neupírala bych jí s tou atraktivnost. Madam, já ten kotlík chci. Pokusím se, milosti. Hochu, pasáčku. Milost paní, já bych se radši s princeznou domluvil sám. Co chci za svůj kotlík? Pakatel. Hubičku. Jo. Co to pravil? Holubičku. Hubičku, madam. Co pak jste nedoslýchala? To je ovšem skandální cena. Tak zkuste s ním smlouvat. Pasáčku. Ty se zřejmě neumíš představit, že hubička od princezny má hodnotu celého království. Milost paní, pro mě je to přiměřená cena za tuto roztomilou hračku.
Já ji ovšem princezně nevnucuju. Ale já ji chci a chci. Milosti, já se do osudové chvíli nevidím jinou možnost, než vás třeba i násilím odvést do císařského paláce. Jedna hubička by mě snad nezabila. Milosti, tohle je strašné. Císař by to utrhlo srdce, musíte jít se mnou. Milé dámy, dovolte mi zahrát vám na ochranu. Co by tomu řekl císař? Zatancoval by si s námi. Nebojte se, slečinko, já ty tři, slovy tři hubičky, nechci od někoho jiného než od vás. A co jednu velkou? Ne, tak dvě trochu menší. Tři, a jestli budete okolkovat, budou to možná za chvíli čtyři. Madam, postavte se tamhle. Proč? Aby na mě nebylo z paláce vidět. Já nechápu. Slečno Matildo, vy se obraťte ke mně zády. Milosti! Já začínám mít hrozné tušení. To vám snad nevadí udělat, co jsem řekla, a neohlížet se. Tak pojdu, ne. Já nemám rád flautování. Říká se, práce kvapná, málo kvapná. Tohle není práce. Nebudeme se hádat. Kdyby nás tak viděl císař. Lásky, tanci a nutil mě, abych se na něco naučila hrát, tak začnu s kotlíkem. Ta první byla malinka a tahle jako meč. Milost paní, jeho veličenstvo! No to se mi snad jenom zdá. Takové spuštění, který čerpá jsem zavedl. Veličenko, my podle vašeho rozkazu princeznu pouze doprovázíme, cíl každodenní docházky si určuje ona. Nepokoušejte se mi nabulíkovat, že se jí zalíbilo zrovna u chlívku. Na to se radši zeptat jí. To pak to jsem zavedl. Zvědavost, tebe snad ne? Nebuď prosto říká, podle pana Rady se tu děli hrozné nepříjemnost. Pan Rada je stará kletna. A co jste vy, madam? Nechte si své hádky na jindy. Já chci vědět, co se tu dělo. Nic, co by stálo za řeč. Pan Rada tu viděl bláznivé trdlování. Tak ty ho necháš špehovat už i vlastní dceru. Teď je řeč o tvých nepravostech.
Ty jsi přistala tuhle s pasáčkem vepřů. Tvůj pan Rada mě vůbec nemohl vidět. Byla jsem schovaná za sukněmi svých dam. A co pak se dělo za vašimi sukněmi, paní vrchní hofmistrová? Nemám zdání, veličenstvo, princa mi poručila obrátit k ní zády. Snad bylo alespoň něco slyšet. Princezna povídala něco v tom smyslu, že chci splnit vaše královské přání a naučit se hrát na nějaký nástroj. Tak já vám povím, co dělala. Hubičkovala se s pasáčkem vepřů. Co tomu říkáte? Nic. A to je celá vaše řeč? Ano, prosím. Samé vytáčky a vymlouvání. Poctivé slovo člověk neuslyší. Seberte se a jděte. Já si s tebou promluvím asi čtyřma oči. A teď mi konečně nalí čistého vína. No, ty naděláš se vším řečí. Náhodou jsem se dozvěděla, že pasáček vepřů má kouzelný kotlík. Co ti prozradí, kde se co vaří? Ty se spíš zrovna ládoval pečenými holubáky. Neodváděj řeč, bůvíka. Tancovala nebo ne? Za to taky může ten kotlík. Když začne vyhrávat, nohy se dají do tance, ale byla to jenom chvilička. Dejme tomu, ale podle pana Rady došlo ještě i k ubičkování. Vážně, tatínku, umíš si představit, že by někdo stál o hubičku od paní hofmistrové a slečna Matilda Márii? Teď není řík o nich, ale o tobě. Tak mě netahej za nos, nebo se zapomenu. Jsi své hlavy pyšný, rozmazený pracek. Ale v jednom jsem na tebe nedal dopustil. Byl bych dal hlavu za to, že nejsi lhářka. A teď se ukáže, jestli jsem se zmýlil. Tak jak toto bylo doopravdy? Nelži, dala jsi pasáčkovi vepřů hubičku? Dala, a ne jednu. Proboha, kolik? Tři. Nepovídej, to je za svůj naschvál. Princi Radovanovi si dal košet a klidně se spustíš s takovým umolněncem. Ale mě nenachytáš. Já ti nevěřím. Odvolej to. Chtěl jsi slyšet pravdu, tak jaký pak odvolej? Ale proč pro pána? Mně se ten kotlík tak zalíbil a když pasáček vepřů za něj chtěl, už ani slovo. Kdo by to poslouchal? Zácná růže ti nevonila. Slavíka jsi jim nevyhodila oknem, ale kvůli jakési pitomé hračce. Víš, že to není pravda. Je. Tak tohle byl v tom případě můj poslední kousek. Má trpělivost je o konce. S tím jsem zhubičkovala, toho si vezmeš za muže. A s pánem Bohem. Ty mě chceš vyhodit z domova? No a co? Mám se snad dívat, jak se manžel mé dcery ohání vidlema ve vepříně. Seber se a jdi, kam se uráčí tvému nastávajícímu. Půjdu, když se nedáš uprosit. Aspoň se za mnou nebude muset plížit tvůj tajný Rada. Cože? Tak to nevím. Pasáčku, hej ty, kde jsi? Ano, veličenstvo. Propouštím tě z práce a místo platu ti dávám za ženu moji hubatou a paličatou dceru. Jestli chceš jako přídavek moji radu, drž jí zkrátka. Ty mě prohlížíš jako na jarmarku. Abych věděl, co mi císař nabídl za těžkou práci. On to tak nemyslel, nevěř mu to. Dal mi vás za ženu. To půjď z hlavy, se ženěním jsou jenom starosti. Nechceš radši dukát? Prý je mu tam samotnému smutno. Tak mu opatříme kamaráda. Ve dvou je jim dobře, nám taky, až budem v páru. Ale já ti je dal, aby si šel za císařem, že mě nechceš. To by nebyla pravda. Já vás chci. Protože mě neznáš. Nemáš ponětí, jak jsem hádavá, pyšná a svéhlavá. Já to zvlášť ženu. A nic neumím. Vážit, prát a zašívat, to teprv. Všechno se časem naučíš. Co se to opovažuješ, jak to, že mi tykáš? Jednou jsi moje nevěsta, tak jaké pak si rád? Přestaň křičet a uč se poslouchat. Tohle je můj ranec. Ponesem ho každý jednu míli. A ty začneš. Jsi hezký odpočat.
Ale já ho neunesu, nikdy jsem nic nedělala. Odpočineme si? Jak chceš ty. Ukáž. Ale tohle ještě nebyla celá míle. Ušli jsme vám světa. Taky ti bolí nohy? Aby ne. To to vrká. Hrdlička. To mě kručí v břiše. Proč jsi neřekla, že máš hlad? Požehnej, prosím tě, kdy už budeme doma? Možná už zítra, není to daleko. Těšíš se? Že si odpočinu. Natáhni se chvilku. Raneček pod hlavu. Ale tobě bude zima. Nejsem z marcipánu. Schováme se pod něj oba. Rozpij se trochu. Říká spánek spravedlivý. Donátek! Donátek! Co je tu za ranní ptáky? Vůrců lezu spaní, sotva se rozednila. Dobré jídlo. Mohlo by být lepší bez časných návštěvníků. Tak už přestaň bručet, Donátek. Pro pána! Princi, jak to vypadáte? Jako pasáček vepřů. Namluvil. Nevypadá to, že se vlastně se slávou. Za to s nevěstou. Ale to je přece, snad jste ji neunesl. Císař mě jí dal i bez prošení. Tak tohle je na mou hlavu moc hádanek najednou. Za chvíli je rozlouskneme. A večer. Ale teď ji necháme spát po dlouhé cestě. Ty připrav něco k snídani. A já se zatím dám do pořádku. Pasáček lepší. Prosím tě, odpust, že jsem byla vždyť víš jaká. Ale už nejsi. A nebudu. Necháme je spolu. Mají toho spoustu na srdci. Už naše pohádka k dobrému konci spěje. Odložte klobouky i vandrovnickou hůl. U nás před veselkou je dobrým obyčejem zvát hosti na sklenku a za hodový stůl. Ale tatínkovi povíme, jak jsme vyzráli.
Ale kdo vlastně vyzrál a na koho? Na tom přece vůbec nezáleží. Dobré odpoledne.
Já poprosím ještě jednou všechny paní a tety, aby se ještě ukázat. Dám jim ještě kytičku jednou, tak šupka, tu víš tady. Tady.